Oddíl ledního hokeje v Kralupech nad Vltavou připravuje pro tento oblíbený sport chlapce všech věkových kategorií. Trenéři mají radost i z těch nejmenších, z hokejové základny, která je letos početnější, než bývalo zvykem dříve. Kolem 25 dětí ve věku od 5 do 10 let se učí základům bruslení. Po několika měsících začínají už vést kotouč a přihrávat. Smyslem hokejové základny ale zůstává naučit děti dobře bruslit, aniž by potom museli pokračovat v hokeji. Samozřejmě je pro oddíl potěšující, když zůstanou a pokračují v tréninku v žákovských kategoriích. Nejmladší základnu hokejistů trénuje pan Merfajt, první a druhou třídu pak Tomáš Strunecký. Děti se učí nejprve rovně bruslit a pak přidávají další prvky, překládání, jízdu zad, otočky a podobně. Vedoucí trenér mládeže Jiří Nikl si pochvaluje práci trenérů jak hokejové základny, tak i žákovských kategorií, které se však potýkají s nedostatkem hráčů. Přijímat nové adepty do starších žákovských kategorií je náročnější, protože noví adepti toho musí hodně dohánět. Obvykle se musí zdokonalit především v obratnosti bruslení. Pokud ale mají o hokej skutečný zájem, vůli a dokáží usilovně trénovat, mohou se ostatním po nějakém čase vyrovnat a hrát s nimi na zápasech. Nejmladší žáci z prvních a druhých tříd odehráli v této sezóně 8 zápasů a skončili na druhém místě v kraji. Hokejová základna si hraje své první přátelské utkání 6. března. Pokud uvažujete o tom, že by váš syn mohl také hrát hokej, můžete se kdykoliv přijít informovat na tréninky základny každou sobotu dopoledne nebo neděli od 15 hodin na malou ledovou plochu.